No, já musím zakročit. Já musím přelézt za váma. To jsem udělal. A požádat vás, abyste odstoupila, tak mohla byste prosím... A když to nikdo neudělá? Přelézt zpátky? Co potom? Tak to nevím. Je to můj odhad. Odhad na základě toho, co se stalo a kde se to stalo. Odhad na základě zkušeností. Ju? Ne. Počkej, nesnažíš se. Nesnažíš se do mě rejpat jenom proto, že jsem v nižším ročníku. Že ne? Ne! Dobrý. On vůbec nevěděl, co má dělat, tak začal být takovej, no právě takovej sladkej. A pomalu mě oťukával, než zjistil, jestli jsem to já, anebo jestli je to ona. Mým dnešním úkolem je předvést vám svoji závěrečnou diplomovou práci. Vyjádřit se k ní a potom se usmívat, potřásat si s váma rukama a dovolit některým z vás ji ohodnotit. Dát mi známku. V podstatě se vám vydat na milost, což je v pohodě, protože si uvědomuju, že to tak vlastně bylo celý můj akademický život. Malá kabelka, tak ta je na kosmetiku. Prosím. Ano, a ta velká kabelka? Tak to je kabelka. Jako kabelka na všechno. No, na holčičí věci, myslím. Čili kabelka obecná. Rád bych poznal štíhlou nekuřačku. Nic. Kamioňák možná hledá právě tebe. Dál. Nekuřačku bez nadbytečných kil. Dál. Milou a citlivou nekuřačku bez nadváhy. A tak dále. To samý. A tak dále. Nic. Počet odpovědí na váš inzerát? Nula. Já nic, lásko. Andrej, co to má znamenat? Já si čtu. Na to ti neskočím. Moc dobře, že tyhle potraviny jsou na indexu. To jsem připravil pro tebe. Pro mě? Na to ti neskočím. Říkám na indexu. Ano. Druhý den. Go. Luxusný nakupný center. Luxusný? Nakupný? Jo. Mají tam taky kožešiny. Spousty! Jdeme do Moskvy na poznávací zájezd na Eurovíkend! Už musíme běžet. Tak jo, krabičky, papáničko. Co je? Ahoj, takže já jsem Venda, V jako Venuše, E jako energie, N jako naděje, D jako duše a amen. Ano, je pravda, že jsem po týdnech zoufalých a sebeobvinujících trýzní a bezuzných žranic podlehla bulimii. Pamatuji si přesně ten den, kdy jsem zvracela poprvé. Byla to oříšková Milka. Nikdy neudělejte stejnou chybu jako já. Ty oříšky strašně škrábou v krvi. Vždycky, když jsme jedli, tak jsme se slíkli do naha a koukali jsme, jestli nám neleze nějaký špek. Nelezl. Jsem totiž byla mega dokonalá. A všechny holky mě za to nenáviděly, i učitelky a družinářky. Doktorka, co k nám přišla do školy přednášet z knížky Už dospíváš, děvčátko, mě po hodině štípla do boku a povídá: máme sklony k tloustnutí, že? Vidím, že zase sedíš v tom okně. Mami, co řeknou lidi? Vem si knížku, nebo si pust televizi, nebo něco. Televizi! A vem si sluchadlo do ucha. Sluchadlo! No. Indira Gandhiová, Kiri Sklodovská, nebo
No ale nemyslím si, že byste o nich někdy slyšela. Slyšela? Ve škole. Gandhiová, to je ta malá hlohlavá v brýlích z Indie. A Skoldovská, to je ta, co kvůli atomovce umřela na rakovinu, že jo? Opravdu. Život jako z pohádky. To já zírám, co to z vás leze. Ta žena byla hrdinka. Ona odjela na frontu ošetřovat zraněné. Bez urážky, zlato. Jsi strašně naivní. Proč tam podle tebe jela? Byla to altruistka. Altru co? Nepamatuju se, že bych se někdy takhle dobře bavila. Hmm. I když celá Casablanca je jenom smrad, bída a špína. Já vím, taky jsem si to představovala jinak. Ale musíš uznat, že ten minaret byl fantastický. Ukradli ti tam kabelku zlatou. Dostala jsem jí zpátky? Dostala. Tyjo, nikdy bych nevěřila, že někdo umí běhat tak rychle v žabkách jako ty. Jak si tomu zloději podkopla novou a on skončil ve stánku s melounama. Jak začal brečet, viď? Jo, dospělej chlap a brečel. Hrozný.